pondělí 8. září pozval Ivo Valenta zástupce kulturních institucí, starosty a vlastně všechny, které kulturní dění na Slovácku zajímá, ke společnému setkání. Jeho cílem bylo otevřít diskuzi zaměřenou nejen na současné problémy, s kterými se musí kulturní instituce i nejrůznější spolky potýkat, ale také na hledání fungujících řešení. Mezi diskutujícími tak byl ředitel Uherskohradišťské knihovny Radovan Jančář, ředitel klubu kultury Antonín Mach, houslista Jiří Pospíchal, mluvčí Slováckého divadla Jožka Kubánik i vedoucí odboru kultury krajského úřadu Romana Habartová. Dneska nechci být ten chytrý a ten, který bude poučovat, ale já si chci dneska poslechnout, takže bych to chtěl moderovat a nechat hovořit hlavně lidi, kteří dneska přijdou, protože ti to vidí nejlíp. A chtěl bych se zeptat, v čím pomoct, jako řekněme privátní osoba, anebo pokud senátní volby vyjdou, tak jako senátor. Velkým tématem bylo samozřejmě financování, a to jak knihovny, tak Slováckého divadla. Jinak se ale diskuze pohybovala spíše v obecné rovině, konkrétní problémy si přítomní totiž nechávali až na rozhovor mezi 4 očima. Tématem úterního setkání byl sport. Kormidelníky kulturních institucí vystřídali na jevišti i v hledišti organizátoři, manažeři a samozřejmě výkonnostní i rekreační sportovci. I diskuze o sportu a jeho organizaci se točila především kolem peněz, kde je jich málo a kde ještě míň. My musíme především se začít starat o rodiny. O rodiny s dětma a výchova vlastně těch sportovců, dětí, tam je základ. Pokud prostě nebude tam základ a nepomůžeme těm rodinám, kteří si to nemůžou dovolit, nepomůžeme jim s nějakým vybavením, ať je to po té stránce škol, tělocvičen, hřišť, tak tam prostě se nepohneme. Kdo nestihl svůj problém vyřešit na místě, mohl jej po oba 2 dny zaznamenat do anketního lístku, a to včetně možného řešení.